Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze série Dr. Z zkouší. Tentokrát se podíváme na hru, která se jmenuje Strafe, nebo Strafe spíš. A jedná se hru od Pixel Titans z vydavatelství Devolver Digital. Jde o nejkrvavější roguelike střílečku z první osoby. Je to asi extrémně krvavý, 30 a více zbraní, 20 a více nepřátel a nějaký super mega soundtrack, který se prodává i samostatně. Hra je prosím pěkně, ani nevím za kolik, to nezjistím, když už to mám koupený. Tak, to nezjistíme. Skvělé, doktore, výborná příprava, ano. Strafe byl, myslím, že na nějakým Humble Bundlu nebo něčem takovým. Pojďme se podívat na tady obrazovku. Je to jako menu je udělaný zajímavě, menu je udělaný v takovým tom starým jako zapnu easy obtížnost. Aha. Starým stylu těch her, kdy bylo jako interaktivní takhle nějaký, jako že to vypadalo jak hra jako taková. Hezké. A pojďme se kouknout na Options. Options je jako taková fakt hodně stará obrazovka. Nějaký audio, hudba, efekty. Hele, výborně, spousta. Dáme subtitles on. Spousta zajímavých nastavení, kontrol, ovládání. Takže VSD se pohybujeme, space skáčeme, shift. Jsou thrustery. Ečko akce, Rko reload, Kvčko item a murder time je Fko, ať už to znamená cokoliv. Zko je inventář, tabulátor, mapa, zajímavé. A video nastavení. Ano, chci full screen. A proč nemáme anti-aliasing? No, dáme 8, V-sync asi nepotřebujeme, uvidíme, jestli nebude nějaký tearing nebo něco. A zatím asi dobrý, takže kde začneme, jak začneme, tady? Read book, ok. Budeme procházet tutoriál, ale tak si projdeme tutoriál, třeba bude rychlej. Icarus Crew Training. Ne. Hello. Tak to je hustý. They're depending on you to locate safe areas full of valuable materials to scrap. It's a rewarding but physically demanding job. So let's begin with a quick health assessment before you begin your training. To dřív takhle hry. Start by turning your head side to side and up and down. We need to confirm you. Vypadali. I'm seeing good numbers here. Respektive měli ty kacíny. Byli živí herci, byli prostě natočený naživo. Vy jste třeba Command & Conquer, že jo? Keep it going. Let's test your limits by jumping in. Ta grafika je taková jako pixelová, ale zároveň je na to daný takový ten starý televizní filtr těch 80. počátek 90. let. A padá to strašně zajímavě. Okay. It's a historic opportunity as no scrappers have returned alive from super. To je bomba. Okay. You and the team will be beyond contact range, so please take a moment to say your farewells to family and friends. Okay. Let's get scrapping. Super. At Icarus, we pride ourselves on collecting and recycling discarded materials and space waste. As a scrapper, you need to recognize scrap as something much more valuable than average trash. Benches allow you to turn scrap into goods. Okay. On Icarus, ours are calibrated to supply staff with armor and ammunition. Kolik máme? 10 000? To je vpravo? Asi vpravo. 10 000. Jo, vpravo. A Ečkem to děláme. Vyleze z toho. Co jsem udělal? Nevím.
We okay. also allow you to make extra income by finding scrap off the job and selling it to the scrap lord. Aha. To je nějaký raid. You've earned your 10% cut. 10%. OK, díky. There's more to scrapping than finding. Strašně to vypadá jako červený trpaslík. But let's move on to other actions expected of you. Sometimes large objects can obstruct your workflow. Aha. We found the best solution is to pick the item up and throw it in any direction out of your work zone. Oh, okay. Boom. Icarus is a massive multi-level spacecraft, but lifts make getting around manageable. Press use on mechanical walls to activate lifts, but be careful of ceilings and ledges. Your scrapper's comp does not cover time off for lift-related crushings and cripplings. We do, however, offer free healthcare for scrapping related injuries. Our lunches are packed with the best drugs available. To bylo součástí tutoriálu, jo, ta smrt, to nebylo jako že jsem umřel v tutoriálu, okay? Ham. Finally, be careful when handling metal crates aboard Icarus. They're pressurized to keep expensive weapon components safe in shipment. Try being not careful. Just this one time. Oh. Of course, these are just the basic requirements to perform your duty. Slečno, puste mě dál. Dobrý, ne. Proč tak u toho dechám na hlas? OK. Tak nic. Not someone who wants to waste company hours with expensive training modules. We love that spirit. So experiment often and stay safe out there. Rozkaz. Sexy, slečno. Play. Tak, děkuji. To bylo super. To bylo překvapivě zajímavý. A, OK, ta grafika je lepší než v tom tutoriálu. V tom tutoriálu by to bylo jako takový televizní. Akorát uděláme jednu věc a to, že FOV trošku zvětšíme a full options, děkuji, controls, děkuji. Tohle úplně nakladáme, uvidíme, jestli to bude mít nějaký, jo, to je to lepší. Díky. OK, čím přepínáme mezi zbraněma? To bych ještě taky docela rád viděl. Controls. Next weapon. Scroll up, scroll down. To nefungovalo. Inventory. Jo, aha, já si beru jenom jednu z nich. OK, tohle je super nějaká energetická zbraň. A tohle je moje gusto. Tak jo, jdem. A asi jdem. A to byl asi kolega. Byl. Je to dost oldschoolový. Pohyb je strašně rychlej. To je takový ten super rychlej kvejkovský pohyb. Oh, shit. To bylo? Au. Nejhorší je, že takovouhle hru jsem už roky nehrál. Takže absolutně těžký největší noob, ale ty kráso, jako je to dobře udělaný. Zatím těch prvních pár to jsem asi ani nepotřeboval. Těch prvních pár minut to má štít? No co to má? Je docela fajn. Je docela hodně fajn.
Jako nevím, jestli je úplně nutná ta super old school pixelová grafika. Znáte to, jako ty hry, já nemám na armor. Ty hry, co dneska vznikají jakože retro hry, tak jsou víc retro než ty skutečný staré hry. Spousta z nich prostě takhle jako nevypadala. Vemte si, já nevím, střílečky, what the hell, ty jsou hnusný. Třeba střílečky jako Blood, The Chosen, nebo jak se to jmenovalo. To byly old school střílečky, které ale nevypadaly takhle jako až staře. Nebylo to až takhle jako... Já nikdy nevím, jestli u těchhle z těch retro jakože her, jestli to je, ano, jakože nostalgie, retro a whatever, a nebo, what the hell, a nebo, jestli, ale nechce se nám moc dělat s tím, s nějakýma grafikama a s podobným. Tak to prostě uděláme takhle, jo. Že to je low polygon, vemte si, jak je to low polygon. A je to i jako hodně malý rozlišení. What the hell, kde se tam vzali? A to je právě to, že jako nikdy si nejsem úplně jistý. Je to? Au. Je to opravdu jako? Oni mají zbroje, to není fér. Je to opravdu ještě retro, nebo to je prostě se nám s tím nechtělo dělat a... Au. On to hází tam. Au. On to hází tam. A ještě jsem tam nebyl. On ví, že to tam... Že tam půjdu, tak to tam mrskal. Ty kráso, OK. Tohle je... Jo, to bolí, to je kyselina. Děkuji. Jsem zapomněl, hlavně, že mi to tutorial asi před 5 minutama říkal, že jo. Level 2, ještě jsme neprošli celý level 1. Samozřejmě tyhle hry byly super známý. Tím, že tady že bývaly různý skrytý úrovně, že jo, a podobný nesmysly, ale to mě ta hra neupozornila na to, že by tady byla nějaká skrytá úroveň. To by mohla jako říct aspoň, hele, dávej bacha, jsou tady i skrytý úrovně. Kdo ví? Ještě bych rád vyzkoušel nějaký jako další. Buy from a piss merchant, they'll chill, okay. To je obchod, nebo co to je? To není obchod. To nás pošle někam jinam, okay. Ještě bych chtěl vyzkoušet nějaký další zbraně, jaký jako ten gunplay. Oh, to mě hodí jako takhle na začátek. Aha. Jaký je ten gunplay, protože jestli je fakt jako jiný, to je strašně důležitý u tohohle typu hry, ten pocit z té střelby, jestli to je jako dobrý, jestli to je blbý, jestli to je all doomed. Jestli prostě ten pocit té střelby je ze všech zbraní stejnej, anebo... Nebo ne. Au. To plácá tu kyselinu. Au. To tam vlídlo to. Okej.
Vezmeme scrap. Ten prej máme sbírat. Mi bylo řečeno. Ale headshot, jo. Wow! Ha, tohle, to se mi líbí. Jak oni jsou tak nějak jako na stěnách a na stropech a všude. Že to není vyloženě jenom... že to není vyloženě jenom jako... takový... monotónní, že jsou prostě že... Wow! Že můžou být všude. Je fajn. Jo, já jsem si říkal, že za mnou něco chodí. OK, jsem se trošku lekl. Jenom drob... Ale ty thrusters ještě nemám, ten levej shift nefunguje. Oh, wow, tohle je super rychlý, pozor. Počkej, ale kde jsme? Tamhle jsme. Když to rozkáčete, jako bunny hopping. Hezké. Au. Počkejte, jo, to je grana? Jo, tohle začíná být docela zábavný. Au. Jo, OK, to by šlo. To by šlo, to není... aha, to byl kousek tam toho. Díky, doplněno zdraví, zbroj nemáme. Au. Jenom je škoda, že si člověk úplně neužije ten design těch nepřátel. Protože se jich musí zbavovat už au, na dálku. OK, pojď. Aha. Jo, už nemám, jo, poslední. Nemám, OK. Jsem myslel, že to ukazuje ještě poslední. Jo, počkej, co já mám všechno za zbraně? Oh. On to tady nechal, OK. Tak, proč ne? Co tady můžeme dělat ještě dále? Pozbírat věci, to je v pořádku. Au, jasně, skoč do toho ohně, proč ne, že jo? Ale už... už vidím normálně jeden z největších problémů téhle hry a... vlastně je to problém všech podobných her. Měl jsem... a je to spíš jako asi... ono to je dost individuální, ono to není úplně... nemyslím si, že to je úplně jako dost často... jako je to problém hry, ale dost často taky asi je to spíš... vždycky... člověka problém... orientace. Orientace v hrách... tohle... typu... bejvá... wow, docela problém. Že z těch map se stává bludiště a samozřejmě pokud to má hodně dobrý design, tak bez problémů. Pokud to má blbý design, no tak máte teda docela na, zaděláno na problém, ale ono taky asi hodně záleží na nějakém orientačním smyslu každého z nás. A já jsem vždycky... vždycky jsem v nějaký fázi u podobnej her prostě zabloudil. Jsi mi tam vlez do toho.
Vždycky byl prostě nějaký level, který mi dělal problémy a oh, revert machine gun toing. Oh, okay. A určitě. Tak. Dej sem zbroj. Počkej, když jsem dal za 6000 a dal mi to jenom 50. A teď tady je půlka za 3. What? Jsem byl okraden automatem na vesmírné stanici. Co to je? Brokovnice? Nevím, vyzkoušíme. Jo, brokovnice. OK. Výtah, výborně. Nevím, co se stalo, ale dobrý. Hlavně teď nevím úplně kam jako jít. Obchod. Dobrá. Jak jsme na tom časem? S časem jsme tak, že jsme to přetáhli, jako vždycky. Oh, hello, výtah. Ještě zabijem tady tohle. What? Oh! Počkej, jak jsi ve zdi? On je ve zdi. Jsme narazili. Tohle je výtah. Nebo ne? Oho, to jsou roboti. Okay. Ha, počkej, tady jsme byli. Nevím. Ha! Jo, já můžu jim mlátit. To je dobré. Tak pojďme, dokončíme level. Dokončíme level nebo nedokončíme? Dokončíme, pokusíme se dokončit level. Jsi parchante. Zvuk zbraní je super. Zvuk zbraní je super. A hra se zbraněma... No. Vzhledem tomu, že jsem neměl úplně moc možnost vyzkoušet si... Au. Rozmanité zbraně, tak nemůžu, řekněme... No. Soudit. Ale, co je tohle? Nevím, nefunguje to. Ale... dokázal bych si představit jako lepší gunplay, trošku... hodný roboti. Co to je? Nice new celé... OK. Jsme něco. Už nemůžu, to bylo jenom jednorázová. Co to bylo? Shoplifters will be shot, survivors will be shot again. Ha! Je super. Jo, tady můžeme prodat ty naše... Počkej, já za co to prodávám? Jako za peníze nějaký. A to je nějaká ještě extra měna, kterou jsme... asi ještě neměli jako možnost... To je dole, jo, už to vidím. Pod tím skrapem je 15 centů mám, okej. Okay. Já mám droida sebou. Nebo teda droida, drona. Okej, okay, dobrá. Zajímavá nová, akorát... Akorát jsem přišel právě... Takže jsem právě přišel o drona. Ups. Zbohem, drone. Měl jsem tě rád. Těch 5 vteřin, který jsem tě měl. OK. Zhodnocení levelu. Secrets 0, takže jsou tady nějaký secrets. Kills 77. To by bylo, aby tady nebyly, že jo? Jo, hele.
Necháme to být tady, času jsme na to měli až dost, takže strafe, nebo jak chceme. Roguelike střílečka s pixelovou grafikou a retro s nějakým herním stylem. Pohyb skvělej, pohyb je super. Zvuky super, hudba fajn, když se jako hodně toho nosí tou hudbou, nebo hodně to, řekněme, akcentovalo tu hudbu, kterou to má, tak jako jo, v pohodě, není to žádný zázrak asi, ale dobrý, hezký podkres. Gunplay jako takový, ten pocit z toho střílení s těma zbraněma, mohlo to být lepší, taký ne. Jako, dobrý, ale i když zase, ano, musíme říct teda na rovinu, že jsem vyzkoušel co 4 zbraně, takže že asi, když jich je tam přes kolik psali 20, tak to není nic moc, ale ty 4 zbraně prostě nebyl. Měl jsem samopál nebo útočnou pušku, měl jsem raketomet, měl jsem brokovnici a měl jsem granátomet. Kromě toho, že každá ta z těch zbraní dělá trošku něco jiného, tak ten pocit z toho, že když vystřelím z raketometu nebo z granátometu a vystřelím z útoční pušky, tam nebyl žádný rozdíl v podstatě. Jo, bylo to... akorát, čo, samozřejmě prodleva nějaká jiná, ale... recoil žádnej nebo něco podobného. Škoda, tohle to se jako úplně nepovedlo. Grafika si myslím, že je taková jako fajn, ale až si říkám jako jako moc až jako, že to je víc retro než to retro, který to se to snaží simulovat. Takže a to je problém všech těch pixelovek posledních let. A jo. A jinak dobrý. Ještě se zkusím podívat v rychlosti. Za kolik se to stráfe objevuje, protože to by mě zajímalo. Tahle u hry takovýhleho stylu je ta cena docela důležitá, protože to je hra, u které můžete strávit docela jako dost času, ale zároveň můžete prostě i hrát a zase jako chvilku, že jo, nějakou hodinku a zase z ní vyskočit, není tam žádný extra progres, je to roguelike, takže super. Helejte si, mě to tady ukazuje $15. Takže pokud je to nějak takhle, tak v době svého vydání možná, v současné době asi těžko. Kdy to bylo vydané vůbec? Já jsem mám nějaký pocit, nějaký 2017, loni, 9. května loni. OK. Jo, €15 to stojí. Koukám, že teď mi to tady ukazuje. Proč mi to ukazuje, když mi to předtím neukazovalo? Nevím. Každopádně €15 je za takovou hru docela dost v současné době. V době svého vydání možná s oběma přimouřenýma očima, nebo spíš s jedním přimouřeným okem a s tím, že máte rádi roguelike hry. Jo, to na tom si myslím asi hodně záleží, protože v posledních letech jich vyšlo tolik, že jsou dost podobný sami sobě, vykrádají se navzájem a je teda na druhou stranu fakt, že my jsme tady neměli zatím možnost nějak jako pozorovat u toho stráfe nějakou odlišnost, nějaký odlišný prvky od ostatních roguelike her. Kromě toho, že to je teda z první osoby, je to střílečka, tak fajn, ale je to spíš střílečka, než nějaká jako roguelike hra. No, takže pokud to někde uvidíte ve slevě, já si myslím, že tak něco jako kolem 5-6 euro a máte rádi roguelike hry, proč ne? Hodnocení to má dobrý, takže to bude fajn. Je to od Devolver, nebo aspoň vydavatele. Devolver vydává dobrý hry, to jako tam problém nebude. Spíš jde o to, jak moc máte rádi tenhle styl a hlavně tenhle žánr. OK, to bylo Strafe Millennium Edition. A já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.